Našeho beránka, naši ovečku, jestli by zacinkal a začal naši ovečku. A my máme první básničku. Dobrý den. Dobrý den. Dneska máme krásný den. Yes.
kousky, uštipuje kousky. Petraška mu pomáhá, uštipují oba dva. Yeah.
pomocníky z Evropské unie, Fanče, Vilmu a Vicky. Tak Vicky, protože viděla, že tady s námi... Děkuji. Hele, zase to spadlo, ta spolu. Jo. Mám jde pro tebe.